dinosaurus. Cestující, nastupujte do rychlíku Davidovo vlaky společnosti České dráhy ve směru do Mažlice, pravidelný odjezd 16 hodin a 14 minut. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Takže čauky lidi, je tu zas David a vítám vás u nového videa. Dneska vám budu vyprávět zase, vlastně je to pokračování, vlastně je to druhý díl vlastně příběhů z mých zážitků z vlaku. A dneska se vlastně zaměříme, já vám povím, příběh, který je hodně zajímavý. A jeli jsme vlastně, jo, o tom, že jsme jeli z Plzně do Domažlic a mezi tím se něco dělo. Takže než začneme ještě vyprávět, nezačnu. Okecá, viděl jsem na začátku, to byla sranda, co ono. Nebudu na toho místo, to uvidíte v Urbexu, to místo. Jak vidíte, náhodně jsem našel vagón, takový vagón mezi vagónama, který vlastně to je BDSko a má to koženky. Ano, fakt, vážně, má to koženky. Když tak napovím, ten vůz dozestoval někam poblíž, až z Děčína. A jsou tu koženky, takže jsem si udělal takové specifické vyprávěcí prostředí, které bude většinou časté a budu mít čas zase. A vrhneme se na příběh. To bylo to. No. Takže dáme si to pěkně na full, na plno, full power, tak jak se říká, že ano. No, jo. Takže příběh se začíná v Plzni, my přijedeme, no, v Praze. Já jsem přijel vlastně, no, z Prahy jsem přijel vlakem do Plzně a tam jsem vlastně čekal, nastoupil jsem vlastně do expresu, západního expresu, ex něco, 350 něco vlastně, a to jsem měl potom z Plzně do Domažlic, ale nečekal jsem jednu věc, ta souprava, ta čekala 20 minut na další soupravu, protože ty dvě soupravy západního expresu se spojí dohromady, takže měl 7-vagonovou soupravu jsme měli, a dvě lokomotivy Herkules vepředu, ty německé Alex. To byl mazec. Takže jsme, prostě, než jsme se rozdělili na jednou ke mně, prostě přistoupili ty nějaký jese pasažéři. A ti pasažéři byli velice hodní, zajímaví. A prostě jsem se trošku zase s nimi zpřátel, zakecal jsem si a takhle. Dokola, tak znáte, to znáte, že ano, když se vidíte v kupečku sami. Takhle jsem si, já jsem si otevřel okno. No. A tam jsem koukal ve mně, byla tma, koukal jsem takhle ven. No a my se hrná to, to je pohodlný, oni mají ty koženky. No, chybí to zásilný. A my jsme jeli dál, potom jsem zavřel okno, protože už tam byla zima v tom kupečku. Zase jsem si sedl. A vlastně to, ty lidi začali jsem komunikovat tady to a začal jsem vyprávět o té železnici, jaký se tam tady to. Oni se divili, brali mě za druhého synáčka, ta paní mě tam brala, že jo, takhle. Nevím, jako, jestli jí hrádlo nebo co, fakt netuším. A mě takhle objela a prej, ty jsi můj druhý syn, co? Co? On se vystupoval Horíšově, její přátelé jeli až dál do Domažlic a dál, přes Domažlic, myslím, nebo dál, no je Domažlic, se vystupovali. No, jestli se zrovna tu, no. A jo, jo, byla to sranda. Jako při cestě, ale když jsme, zase nic nejde, no. Když jsme zastavili vlastně v Blížejově, tam jsme čekali na křížení s dalším expresem, který jel z Domažlic. A pozor, teď to byla velká sranda. My jsme seděli v tom kupečku, každý obrátil, ale to není, že jo, no. A jeli jsme tam, a prostě nás zastavil proti, vedle nás taky vlak v Blížejově. Oba dva expresy jsme takhle stáli. Ty zrace, tak jsem viděl, jak svítí za náma ty naše další vagóny, že jo, těch 7. A vepředu dvě lokomotivy, což je hodně zajímavý. No. A tak. No a bylo to zajímavý tím, že najednou otevřelo se okno. My jsme chtěli, jak se otvírá okno, a Davide,
Že jo, jak se otvírá okno, řekli se, ptali si ty lidi, já taky říkám občas jméno, jenom někdy řeknu jméno svoje, jo. A najednou jsme nastavili, otevřeli jsme konečně to okno. A tam najednou, prostě na druhé straně se taky otevřelo okno, to byl ten vlastní Domažlic, my jsme zase byli do Domažlic. A takhle se to tam otevřelo. Říkám, otevřelo. A vlastně tady jsme čekali prostě, až se rozjedeme a najednou tady ty. Já to radši zavřu, ať nikdo nevidí. A tady vlastně ty, vlastně lidi, ty fotbalisti, tam byli fotbalisti, co máš, jsme ze zápas jeli. A prostě otevřel se okno a tam tam řvali s těma bubnama v ruce. Tam celou dobu řvali. Celou dobu. Bum bum bum, potom kecat, tak co? Kdo vyhrál? A tady to všechno možný, všechny možné řečičky, kecičky. Co? Následoval, rozjeli jsme se. Konec, endeš, šluz a zhojde. Dojeli jsme do Domažlic. A pohádky, konec. Tento příběh byl velice krátký, protože trval 5 minut, tento příběh. Tak mě tak napadá. Co kdyby jsme si dali další příběh? No lidičky. A můžeme jít na další příběh, který bude karťoulinkej, ale aspoň to nějak to video zabere. Časově. Já jdu každý večer vlastně z Prahy vlakem. Ne každý večer, ale vždycky, když jdu večer z Prahy vlakem, tak většinou na Smícháči nastoupím a je to úplně předspaný, ten vlak. Takže ten vlak byl jedno takový předspaný. Já jsem tam vlastně seděl a já jsem stál celou cestu. A to bych se mohl do nekonečna mluvit o ucpaných vlacích, co jsem já zažil. To jsem zažil už několikrát před paní vlaky. Všude bylo obsazeno, tady jsem buď seděl na schodech, anebo zase někde jinde. Buď tam, nebo zpátky na cestu. Takhle různě. Víte lidi? Že ano, najde. No a vlastně jsem jednou jel a ten vlak byl opravdu úplně přespaný. Člověk na člověku. A to nelužu, to si nevíč. Jako kupečka byly přespaný baťohama, lidma, ale hlavně to, i chodbičky, všechno. Takže já jsem seděl v chodbičce namačkaný mezi 10 lidma v chodbičce, možná trošku víc lidí tam bylo. A když jsme dojeli do Domažlic, já jsem tam nemohl skoro vůbec vystoupit. To bylo tak předspaný, potom i to nádraží, co je narvané lidma. To je prostě něco. A ještě to smíchám s dalšíma příběhama. To jsem už vlastně říkal, že všude bylo předspáno, tady to. Tak vždycky, co já fakt nesnáším ve vlaku, vždycky hledám místo. Hledám místečka, prostě, kde je volno. Takhle, dokola. To byl takový nejmenší příběh na světě, co jsem kdy řekl. A já bych se s váma a tímto vozem s koženkama BDS rozloučil a uvidíme se zase příště. Tady máte taky BDSko vedle. No. Takže pokud by se vám toto video líbilo, tak můžete dát like anebo odběr a uvidíme se u dalšího videa. A není to nutce, ne, to ti říkám i vám všem. Tak ahoj!